k neuvěřitelné věci. Přesným střílením, nebo lépe řečeno samostatným nájezdům. Je to tady. Tak, Roberte! Gól! Gól! Vedeme, 1-0! Jsi pašák, Albi! Tak, vedeme 1-0, ale ta série je dlouhá. Do branky jde znovu Dominik a na ledě už je nejzkušenější z Kanaďanů vedle greckého Raymond Burk. A nedal, přestřelil! Burk přestřelil, stále vedeme 1-0. Hašek nebyl po druhé překonán. Tak se podívejte. Už po druhé stojí při Kanaďanech všichni hokejoví bojové a Brandon Shanahan. Brandon Shanahan musí dát. Pokud ne, jsme tam! Je to tady! Je to tady! Jsme to! Česká republika vítězí nad Kanadou po samostatných nájezdech 2-1. Hašek nepustil ani jeden nájezd. Reichl dává vítězný gol.